ja na to spomínam se slzami v očích a s velikou radostí v duši. Udělali jste mě překrásný večer. Bude mě to provázet ty vzpomínky moc a moc dlouho. Do konce života vlastně. Všem, kteří to udělali, je potřeba poděkovat. Pro ně je to něco neskutečného a pro nás je to taky neskutečný. Já jsem měl problém vůbec mluvit, protože mě to strašně dojímalo celý za Tetu, za sebe, za všechny ty lidi. Ta vděčnost těch lidí. Vy tady jsou 83letý žáci Milušky a Jarky, to je k neuvěření. Jsem tu měla žáky až ze Slovenska, z Plzně, z Českých Budějovic, prostě snad odešať. Ona mě taky učila, ale to už nebyl vztah jenom jako neteř k tetě, ale žákyně k paní učitelce. Tak já úplně chápu to nadšení těch žáků jejich, protože jsem ho sama zažila. Připadá mi to úžasný, že se to člověku celý život takhle dokáže vrátit. Takhle pozitivně, takhle úžasně. Prostě. To jsou teď ty plody její práce. To byla tato fronta lidí, kteří se s ní chtěli pozdravit, podat jí ruku, kytičku. Čáslav se ukázala v tom nejlepším světle. Gratuluju Čáslavi, musím říct, za to, že jakým způsobem se k tomu město postavilo. Přála bych jí strašně dlouho, aby se ještě užila toho, co všecko do lidí vložila. Pro ní to je úžasné, to je na konec jejího života to nejkrásnější, co jste jí mohli dát. Chtěla bych poděkovat všem svým žákům. Všem vám bych chtěla poděkovat, který jste mě dali takovýhle dar, že jste mě udělali hezký stáří. Prostě chtěla bych poděkovat celému životu za všecko, co mi dala i vzala.